váš parťák vždycky byl Petr Svěcený, ať už v profesním, tak i v životě, protože byl vám za svědka. Jaký máte teďka vztah? Pořád se vydáte, bude někdy třeba další společný pořad? My jsme byli sousedi dlouhou dobu u nás mm. ve vesnici a Petr se pak odstěhoval. Ehm, e a vydáme se trošku míň, protože logicky on odešel už je to dlouhou dobu, už je to přes deset let, možná i víc, z české televize. Eh, tak jako hledal tu svoji tvář, no, tu cestu teď je teda na o TV a já sleduju jeho tiky taků mm. a, a, a moc mu to přeju a on si vždycky přál svůj pořád a myslím si, že to dělají výborně. Eh, a já se nebojím pochválit konkurenci, protože když nebude konkurence, tak nás to neposune. Takže já si myslím, že i ty fotbalové studia v rámci Fotbalové ligy, ligy mistrů se snaží vymýšlet pořád nějaké nové věci. A, Samozřejmě je to taky hodně o financích, oni tu příležitost mají, tak jim to přejme. A takže Petrovi to přeju. Potkává, voláme si, potkáváme se, byli jsme spolu před dvěma lety, vlastně ještě ten poslední rok nekovidový s jeho tatínkem k 70 nám udal Petr cestu do, do Spojených států amerických na Miss Canaveral, tak jsme, tak jsme tam byli všichni tři, mě vzali sebou, tak to byl úžasný zážitek. Říkali jsme, že bychom rádi něco časem ale že by to chtělo ještě jako dozrát, že, že, že teď jako to necháme ještě, jak to je. Petr má teď svůj pořad a má toho dost. Já těch aktivit mám teď taky hodně, byť třeba ne všechny jsou jenom televizní, možná se k tomu dostaneme. Tak, tak jsme si řekli, dokonce jsme dostali teď i nabídku z českého rozhlasu, abychom byli takovými glosátory, že by to mělo ten pořad nějakého moderátora a my dva s Petrem bychom byli hmm. takovým glosátory. Jediná oblast, která by tam nebyla, by byla politika, ale jinak vlastně všechno, včetně sportu. Kultury bychom na hodinku prostě nějakým způsobem eh, glosovali, což by se mi líbilo, ale shodli jsme se s Petrem, že skutečně tomu dáme třeba ještě 2, 3, 4 až po té 50 No, Vlastně na ten televizní pořad byste museli být asi na stejné stranici. To je asi pravda. Na druhou stranu, kdyby to třeba byla ta Prima, tak tam by asi. Petr klidně mohl zůstat na o TV, si jo. myslím, že Libor Bouček vlastně taky je na obou dvou kanálech, dělá mm. ráno na CNN a zároveň dělá fotbalového moderátora u Ligi mistrů na o TV. Jak říkám, neříkej nikdy nikdy, a já, či, jako já jsem patriot, českou televizi mám rád. Já doufám, že i se probudí někdo v české televizi a dáme ještě nějakou příležitost, <laughs> protože by se mi to líbilo ještě třeba mít nějaký pořad s humorným podtextem. A proč vlastně předtím skončily ty pořady? Třeba? Svět rekordů a kuriozit, my jsme to dělali čtyři roky a jak říkám, nebyla to jako úplně slast každý týden vymýšlet půl hodiny, včetně hostů, scének a tak dále. A tak jsme, tak jsme Možná jsme se trochu předčasně cítili vyhořelí, asi bychom to dali i dál. A, a vlastně do dneška trošku toho litu že jsme mohli ještě rok, dva klidně vysvětlit. No a šli jsme za tehdejší programovou ředitelkou, nebudu jmenovat, a, a ta říkala, jestli chcete, tak to dělejte dál, jestli ne, tak to nedělejte. <laughs> Takže nás moc nemotivovala a, a my jsme si řekli, že tak prdíme na to, tak ještě budou nějaké příležitosti. Byly, ale, ale tohle, ten, ty rekordy byly srdcovka a pravdou je, že eh, lidi, možná teď se vás nechci dotknout, ale vaší generace, Možná, možná mladší, za náma chodí a říkali, my jsme na tom vyrostli, na těch mm. rekordech. Jo. My jsme se na to dívali, jo, moje manželka říkala, že mě vůbec neznala z Branek vodů vteřin, ale že, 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 že se doma se se dívali na, brank, na, na svět rekordu a kuriozit. Myslím, Te, jsem to měl, teď nedávno mě přišly, ně, nějaká, nějaká, nějaká holka psala na Instagramu, že se hádali ze se Segrou, která si vezme, vezme mě a která si vezme Petra Svěcenýho. Tak to jsou hezké vzpomínky a dokonce takhle jdu třeba někde po vás, Slováku, a, a někdo na mě křičí. Nevěříte? Věřte, to byla taková <laughs> ta naše hla, hláška <laughs> na závěr. Tak, tak hezký, no. tak, ale jako, um, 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 myslím si, že by člověk neměl žít z budoucnosti. Já jsem spíš ten typ, který se dívá do budoucna, ne z minulosti, teď hmm. se dívám spíš do budoucna, tak tak uh, doufám, že ještě něco přijde někdy. No. pravda, že já jsem přesně asi byl ten člověk, který koukal na uh, svět rekordů a kuriozit, a pak jsem náhodou viděl asi někdy třeba Branky Body, v a jsem si, hele, on dělá i sport. Jo. No, no. A to už jsem ho vlastně v té době dělal asi 15 let. No. No, yeah. No.